Ty vole, co jsem zas dělal včera večer? Už nikdy nebudu pít. Ty vole, to jsme snad oslavovali pohřeb včera, nebo co? Hej ty zmrdy, já jsem včera za tebe musela platit útratu, ty jsi utekl bez placení. 3 kila, kámo. Nával mi ty 3 kila. 10 panáků netopíří močí se nezaplatí samo, kámo. Tady seš ty kriple, pojď mě pomoct dopít tu flašku, ty vole, já to nedám sám. Jo. A co máme za flašku? Jacka Danielse, ty kriple. Kde jsi byl, prosím tě, můžeš mi to říct, ty vole? Já nevím, já jsem tam asi usnul, Hagride. Jsi byl v bordelu, že, bez tak? U šlápnuté šlapky, co? Ne, tam ne, já jsem byl v tom novým bordelu. Párek, u chlupatýho párku se to jmenuje. To je buzeranský klub, víš o tom? Tam, když jsem jednou vlezl, tak jsem se druhý den probudil ženatej. S chlapem. Hej, ta tvá svatba včera, ta byla suprová. To je debil.